Dobrý den, dámy a pánové, mé jméno je Sterak Dary a vás vítám u dalšího videa, které vám přináší server sofi.cz. Dnešní video bude poměrně zajímavé. V tomto videu se totiž podíváme na část balíčku Humble Android Bundle 2, konkrétně na dvě ze čtyř nebo pěti her, podle toho, kolik jste zaplatili. Abychom to udělali zajímavé, tak uživatel PlayStick 3 nám daroval plno klíčů, které budeme na našem Facebooku rozdávat. Pokud tedy máte zájem o tento balíček, neváhejte, navštivte, lajkněte naši facebookovou stránku, protože v neřečený čas tam dáme odkazy. Tudíž opravdu nikdo nebude vědět, kdy je to o náhodě. Možná tam dáme jakési malinkaté napovědy, ale to už je na vás. Nyní se podíváme na první hru, která se jmenuje Cannabalt. Je to, tato hra mě zaujala svým konceptem, ta druhá taky, však sami za chviličku uvidíte. A v této hře, prakticky jste pán, který běží. A já mám skákat. Právě jsem prorazil okno a běžím po střechách. Já jsem ve skákačkách dobrý, nebo ne? Já bych řekl, že ano. Ne, nejsem, jsem velmi špatný ve skákačkách. Uvidíme, jak se mi podaří tato hra. Ano, právě jsem zemřel. Ubil jsem 440 metrů, předtím než jsem narazil do zdi, což je fajn, 440 metrů, wow. 440 metrů, půl kilometru za takovou krátkou dobu. Myslím, že jsem právě udělal světový rekord. No a naším cílem tady je skákat, nevím co dál, jestli to bude nějaké zajímavější. Oh, holubice, fajn, ty jsou vždycky super. A všechno záleží na tom, jak silně zmáčkneme space, tudíž tu hru můžete hrát, pokud kruci toto bylo. Co jsem to tudíž tuto hru můžete hrát, pokud jste bez ruky a bez nohy, stačí vám prakticky jenom nos. To se samozřejmě ne, že bych si dělal legraci z takovýchto lidí, avšak je to fakt. Já bych rád věděl, co se to tady děje, a zase jsem udělal to samou chybu. Já bych rád věděl, co se tady děje, proč je tady na chodbě židle, proč skáču přes, já nevím, tiskárnu a hlavně proč utíkám. A nebo proč tady v pozadí jsou jacísi roboti, vidím to dobře? Asi jsem si říkal, no tak končí svět, fajn, kašlu na to, nebudu dneska dodělávat své papíry a namísto toho se hezky proběhnu před smrtí. To je skvělý, oh bože, zase, jak si toho člověk má asi všimnout. Dobře, zkusíme se více soustředit. Fajn. Kolik jsme byli, tak až 700 metrů, když hodně, tak, tohle je zatím jednoduché. Tohle je zatím velmi jednoduché. Tak, co to? Dobrý, v pohodě, nic. A začíná zrychlovat, ah! Mám to? Nemám, ale no přeskočil jsem to. 629 metrů. Bohužel přeskočil jsem jej, ale nebylo to dostatečné, protože jsem skočil dolů. A dole to evidentně není fajn, protože mě to restartuje. Třeba dole je obrovská party, brazilský karneval a já nevím, nevím. Opravdu nevím. Já neustále zrychlu, tudíž když narazím do věcí, tak hádám, že zpomalím. Proč sakra do nich nenarážím? Proč sakra do těch věcí nenarážím, aby jsem se zpomalil, běžel pomalej a měl více reakčního času. A! Právě jo, právě, wow, mám kilometr za sebou, cítím se výjimečný. Kam se na mě hrabe nějaký pan Bolt, který svými, myslím, že 9,50, ne, 8 vteřinami udělal jakýsi rekord, já jsem udělal za mnohem menší čas, mnohem větší vzdálenost. Kilometra půl za pár vteřin, to je velmi slušné. Tak a právě teď mám 100 metrů, takže ano, Usain Bolt se může jít zahrabat. Tak hezky zpomalíme, ale ne, tak aha, tak proto nesmíme zpomalat. Pokud zpomalíme víc než je třeba, tak narazíme do zdi. Ne, nedoskočíme tam, kam bychom doskočit měli. V pozadí můžeme vidět domy, které, teď moc ne, teď tam je nějaký hnusný drátěný plot. Domy, které jsou tak trošku zničeny. Evidentně jakási světová invaze a já nemám nic lepšího na práci, než tady běhat po střechách domů a nevím kam. Mě by zajímalo, co je tohle za město. Že je tady tolik, no prčic, tolik paneláků. Nebo mrakodrapů. Nebo to jsou přízemní domy. Třeba jsme ve vesmíru. Třeba toto je jenom sen. Třeba jsou všichni duchové. Třeba ani neběžím, třeba běží svět. A já jsem na místě a říkám si, co se to sakra děje, proboha, proč musím běžet. Bůh ví, život je krutý a já fakt nevím, co se děje. Jedna z těchto možností je dost, ale no prčic. Jedna z těchto možností je dost pravděpodobná. A vzhledem k tomu, že poté neustále zrychluju, tak je to poměrně smutné. Kruci fix, tak to byl ten nejtrapnější pokus o útěk. 178 metrů, bože, to se nemohlo být horší. To bych chtěl vážně vidět, jak by dal někdo méně než já. Dobrá tedy, pokusíme se naběhnout, ano, už jsme za 178 metry. Tak. Začne tak lehce zmáčknout mezerník a já už vyskočím, tudíž jakmile tam zbude, ne, okno, takové to zákeřné okénko. Dobrčic, ne!
Dobrá, tady dáme si pár posledních pokusů, protože začínám být lehce frustrován. A když jsem lehce frustrován, tak už mi to nejde ani v jednom z ohledu a poté se podíváme na další hru. Avšak nyní se budeme soustředit na to. Není to Michael Jackson? Vypadá tak. Má dokonce boty, které vydávají stejný zvuk. Tak. Tak, začínám zichovat, to se mi nelíbí. Mám to, perfekt, výborně. Pohroma zaženána, teďka tady spadne ten meteorit obrovský, nebo co to je za hnus? Ano! A stejně jsem, věděl jsem to a nic jsem s tím neudělal. To je neuvěřitelné. Peklo, všecko, tady toto bordel, padají na mě střepy a ještě k tomu mimozemšťani, nebo asi mimozemšťani, Bůh ví, co to je. A nebo? Já jsem mimozemšťan, ne, konec konspiračních teorií. Dobrá, tady dáme si poslední běh. Tak. Skoč, fajn. Ou, do prčic, malinkatý zásek, nevadí. Stále běžíme první kolo. Ano. Ano, tady vlastně nejsou kola, tohle není RPG, to je PG, ten playing game. My si tady hrajeme a to je one button playing game, právě jsem vymyslel nový žánr. Jednočudlítková hra. A má to vlastní název. Ano, to je přesně to, čeho jsem chtěl v životě docílit. Vymýšlet názvy pro mé vymyšlené hry, tohle není vymyšlené. Aspoň myslím. Ale jo, fajn, wow, to jsem tomu uskočil. Wow, nic tak rychlého jsem v životě neviděl. Tak rychlý jsem nebyl. Nyní se podíváme na druhou hru, kterou bude Xenobound 2. Evidentně vývojáři této hry nikdy neslyšeli o něčem, co by se mělo jmenovat rozlišení obrazovky, protože tak to vypadá. Tady máme buď to možnost full screen, anebo nic jiného. Tudíž po stranách máte z velké pravděpodobnosti tmavé rohy, ale budete se s tím muset smířit. Tudíž ne, exit ne. Jak zavřít tohle? Takhle. Perfektní. Tudíž my se nyní podíváme na první kolo, což bude jakési uvítání evidentně. Perfektní. Ano. Fajn. Co je to? Ou ježiš, lezeme po stromě. Co je to? Ptáček? Lampion? Lampion. Dobře. Konec blbostí. Strom a dvojka. To bude jednička, hádám někde, ne? Ne, není. Dvojka. A tam nahoře něco, já to nemůžu vidět, co mám dělat? No to, asi bych to mohl zapálit, že? Nevím jak. Počkat. Pravé tlačítko. Co jsem to provedl? To bylo asi výběr levelu, fajn. Takže jsme zde. A máme tady dřevěného ptáčka. A pro vás. A jestli jsem pochopil dobře z traileru, tak naším ultimátním cílem bude obmotávat tento nástroj provazem. Tak, hezky. Aha. Ale nevím, co mám docílit. Ano, mám, jo takhle. Tam vpravo dole, už ani nepoznám strany, sakra. Vpravo dole evidentně vidíme, tak, fajn. Vzdálenosti, které bychom měli dosáhnout. Už nevím, jestli se mi podaří, sakra. S takovouhle, no tak to chci vidět. Tak máme 7, tak počkat, proč to neotáme takhle. Se s tím nebudeme štvát, což? Si to omotáme. Problém? Kde? Kde? Nic takového jako problém nevidím. Kolem zobáčku. Tak, hezky. Minimum goal. Jakože hotovo? Flavor, 77. Moment, tak dáme 100, ne? Jaký jsme frajer omotávač. Pozor, tady se mi něco pokazilo. Takže omotáme ptáčkovi levé křídílko a dotkneme se toho svítícího hřebíku. Dotkli jsme se ho nebo ne? Já to nevidím totiž. Vadí mi tady dřevěný ptáček. Je hotovo nebo ne? Fajn. Tak jupi. Takže tohle jsem přeskočil trošku, takže se vrátíme k prvnímu kolu. Nevrátíme prostě, ne? Jak to asi mám zapnout? Takže dvojka, fajn. Zapni se dvojko. Takže musí zapnout i jednička. Já jsem bude zoufalý, proč se... Mám získat kytičku. A kde mám asi vzít? Tady je kytička. Touch a hanging wooden tag to begin a level. Právě se dotýkám obrazovky, ale nic se neděje. To bude možná, protože to je pro Androidy a většina Androidů mají... Hergot, já jsem si pošměl obrazovku. Většina Androidů mají speciální dotykové obrazovky, si tomu říká. A je to prý úplně drsné. Počkat, ale tak ptáčka už jsem udělal. Ptáčka mám hotovo. Já potřebuji dvě kytičky. Jo, a kde je mám jako sebrat? Tady, tam nemůžu jít nahoru. Počkat. Pozbírej, otevři se.
Tak fajn, tak... Co? Zpátky. Jo, tak evidentně se musíme pokusit... Doprčic. Evidentně se musíme pokusit o lepší výsledek, to nebude problém. Jsem profesionální obmotávač, kdyby bylo na olympiádě něco jako je obmotování dřevěných ptáčků, tak jsem úplně ideální. To znělo ale dvousmyslně, ošklivě. Fuj, fuj, fuj. Tak... Go. Dáme 100%, proč ne? Ergot? Jestli všechno v životě selže, tak se dám na obmotávání. Protože v tom jsem nějak moc nebezpečně dobrý. Dobrý. Ergot, Martin mě nakazil svým přízvukem. Beru zpět. Tak moment, teďka tady. Tak, počkat. Tak, 75. A teďka tady. 88, to je s ní skvělé. Tak. 93, dáme 100, dáme 100. Slyším někoho, kdo dá 100. Proč se mi to nepřičítá? Co se to děje? Obmotej si víc, tak 96. Tak, hezky. Já chci vidět 197, proč to jde tak pomalu? Moment, to znamená, aha. Počkat, zkusíme to jinak. To je vlastně úplně jedno, kudma to vezmem. Vezmeme třeba tady, teďka tady 97 zase. Ty už jsme tu měli. 100, aha. A teďka se mám dotknout tohodle nesmyslu. To uděláme takto. Doufám, že se dotknu teda. Dotkl jsem se, jsem aspoň poblíž. A tak, tak. Ergot! Zrada. Tak moment. Svítíš nebo ne? Dotkni se toho. Řekl, proč nemůžu používat druhou ruku, to je úplně nefér. Tak, teď se musí dotýkat. Nebo ne? To, takže ne, jo? Tak moment, aha, takže ano, takhle hezký pohled. Tak, už se dotýká. Ping, hotovo. Fajn, 100%, tudíž... Mám dvě kytičky, a mám dvě, fajn, jdeme dál. Aha, ne, takže tady jdeme dál, co je to? A teďka to bude sobík. Sobík. To není jakási zdrobnělina pro sobce, ale je to název jakéhosi zvířete s takovými rohy. Ale jako nadávka myslím, že to by to bylo úplně ideální. Chceš ale sobík, dej mi taky. No, já myslím, že to půjde. A tak fajn, mám nula, jak to? Chci víc, nula je málo. Teď jsem omotal už tak půl metru lana. Konkrétně 6 cm. Co to je? Co jsem to právě proved? Jo, takhle. Aha, to je ale svinstvo. Musím se to dotknout, držet, obmotat a ono se to počítá jenom na ty zabarvené ploše, jestli to pochápu teda dobře. Což se může stát, že ne. Tak, ten sobě ale, sobík. Tak, teďka tady. 37, teďka vrchem to flakneme tady. Kolem tohohle nesmyslu, pozor. Kolem tohohle nesmyslu, už se mi to začíná kroutit. A teďka tady, lehce takhle, obmotáme kolem jeho levého, jak se tomu říká, rohu. Fajn, jsem to pokazil. Zpátky. Tak, kruči písek, zpátky. Zpátky víc, takhle. Teďka, tak. To by mi šlo. Pozor. 100%, tada, kam teď? Aha, tak teďka se, zase dotkni se úplně nějakého hřebíku, který je na jiném podstavci úplně. Tady je fajn, tak to by nemělo být zase tak těžké. Tak. No tak. Už to skoro je. Kde to je? Teď jsem se to dotkl. No, zpátky. Božičku. Už se toho dotýkám? Teď. A dost. Já to úplně vidím, jak se to dotýkám. Tak uděláme to znovu, dobře. Tak. Už to svítí? Fajn, perfektní, hotovo. Bota. Budeme omotávat botičku. Nebo něco, co to je? No, podobné, je to hroch. Tak fajn. Jo, tak teďka je to takhle. Aha, takže teďka ty výbušné kuličky jsou na... Místo toho, aby byly... krucí písek. Na
těch hřebících, tak jsou na hrošík, na tom laně. Že já ti musím omotat hrošíka, aby jsem dosáhl více bodů, než bych měl. Což je 100. No tak, hrošík je poměrně takový jednoduchý, bych řekl. Uvidíme za malý moment. Ne, otáčí to špatným směrem. Takhle. Už v tom začínám mít trošku cit. Tak. 9-5. Pořád 9-5, proč 9-6? No to, no, to neroste moc hezky. Tak 9-8. 9-9, no tak pojď. 99 říkám. Prostě 99 evidentně ta hra nezná. Po 88 je hnedka stovka. Ne. Krucifix, nevadí, stačí. Evidentně na další level nepotřebujeme další všech full score. Kachnička. Herkot, proč by někdo vytvářel gumovou kachničku ze dřeva? Nebo co je tohle za hnusný materiál, nevím. Tak, tady jsou zase jiné bomby. Ale hádám, že to bude stejný princip. Jo, takže bude, aha, tak mi zní, to bude jako gumová kachnička. Gumová kachnička musí být žlutá. A já to mám jenom obarvit. Aha, já jsem fůl a já tady se snažím to obmotat. Tak, 100%, no, tak to rozhodně není obmotané. Tak. Fajn, no tak mi to jde. 5, ježek. Pojď, ježku, jdeme na věc. A tak teďka už, teďka co mám dělat? Krucipísek, kdyby v téhle hra měla druhou ruku, tak by bylo hnedka všecko zábavnější. Ale evidentně ne. Buďme rádi. Kdyby nám někdo přiložil nůž na krk a řekně omotej tohle ježka, co má na sobě vybuchující špendlíky a aniž bys použil druhou ruku, tak jsme úplně v klidu, protože za prvé to se stává velmi často a za druhé budeme připraveni díky té hře. Tak 98, 99, fajn, a teďka jdeme k tomuhle. Tak omotáme. Prásko to, 100%, hezky. Tak a dáme si ještě minimálně poslední, to byl konec. Mám achievement. Fajn, ten je mi... A to je evidentně konec prvního levelu. Jestli to chápu dobře. A my si tak lehce nakoukneme na další strom. Což je buď to hnusný člověk, nebo jakýsi bík, nebo co to je, Ježíš Maria, fuj. Tak schválně, co to je? Z této strany je to helmat. Tady máme oči, ano. Z této strany je to člověk, který je smutný a pláče, nebo má nohy vyrůstající s prsou. Potom, když se na to podíváme takhle, tak je to ruka, která nemá palec. Když se na to podíváme takhle, tak je to vesmírná loď. Když se na to podíváme takhle, tak je to smajlík, aha, očinnost a pusa. No a jaký úhel jsme ještě nevypotřebovali? No tak ten si necháme na jindy. Dámy a pánové, pokud se vám toto video líbilo, určitě ho nezapomeňte lajknout. Pokud máte zájem o další videa tohoto typu, rozhodně nezapomeňte odebírat nebo se podívat na náš YouTube kanál, Facebook či forum nebo IRC, protože my budeme velmi rádi za každou návštěvu.